Takže ahoj lidi, tady je Zlepa2 alias SG Wagon a vítám vás u další části Let's Play na hru TMNT, neboli Želvy Ninja. A jak vidíte, už tady mám SG Wagon LP a máme vyhráno 23%, což je docela dost. A jinak už teda nahrávám s novým mikrofonem Samsung Go Mic. Možná jste si právě všimli trochu kvalitnějšího zvuku a takové menší změny, že už mi je konečně rozumět a už to není takové naduněné a nabasované. Takže si naloudujeme můj teda profil na Let's Play a došlo, že ano, chci to naloudovat úspěšně, OK, a dáme si play. A skončili jsme u sedmičky, to je zamčená challenge map, ale měla by fungovat. Jo, funguje, takže tady jsme skončili u sedmičky. Myslím, že už jsme si pouštěli tenhle ten filmeček. Jo, to už jsme si pouštěli, takže to můžeme přeskočit a jít dál. Tak, a teďka se někde měnili ty hráči a absolutně nevím kde. Co tadyhle dělám útoky? To ano, ale jak se měnili hráči tabulátorem? Ne, altem ne. Aha, já mám jenom tohohle, takže já si ještě nemůžu měnit hráče. A jinak se klasicky skákalo mezerníkem, super. Aha. Takže tady takhle přeskočíte, to tamhle je za blikající laser, lol. Jinak opět nemám stopky, ale doufám, že se do té půl hodiny vejdeme. Au, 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 au. Au, a co se děje? Hop, hop. To nemůžu, to. A můžu to přeskočit, už jsem myslel, že ne, to. Tak, super. Hele, penízek. Ten se bude hodit. Tady je nějaká římsa, ale nemůžu se na ní zachytit. A teďka budu potřebovat právě výměnu, ale já ho nemůžu změnit. To je zvláštní, tak tam budu muset jako skočit ručně, nebo tady takhle dolů, jo, nebo takhle dolů. Jsem právě myslel, že mám skočit, vy to možná uvidíte, vlevo na tu právě budovu. Že tam nic není, protože tady je nějaký plot, přes který se nedá skočit, takže aspoň že tak, můžu jít dál. Vidíte, že ta hra je teda opravdu lineární. Že tady pozdě... To je tele. Já jsem nechtěl pozdě. Aspoň, že tady ten penízek a blízký checkpointy, takže aspoň se dostaneme trochu dál. Tak. Jinak mi se právě strašně líbí, že už nevidíte mikrofon. Že vidíte už pouze mě a mikrofon mám prostě tady pod sebou a nejde v podstatě vidět. Tak jako, co se děje? Aspoň, že se mi omluvil ten želvák, tyjo. Tak, pokračujeme dál. Tak. A teďka už nechoď pozdě a prostě to skoč. Aspoň že tak. Hele, tady je nějaká tyč. Zachytíš se na ní? Aspoň že tak, super. To je borec, tyjo, tak. Opla. Wow, ty vado, wow. Se to tady nějak celý rozpadá. Co to se vrací? To je teda pěkně naskriptovaný. A tady samozřejmě pozdě. Jak to, že nechce vyšplat? A? Tam dolů jako skákat nebudu, tam nemám šanci skočit. Prostě tady? Jo, takhle je to udělaný, aha. To ani v tutoriálu nebylo. Jste, když tak se koukněte na první part, tam je tutoriál. A tam rozhodně takovýhle skákání pozdě nebylo. Kde by tady nahoru mám jít? Tady už ta hra nevypadá tak lineární, tady už vidíte, že si můžu jakoby trošku i vybírat. A nesmím se právě splést, takový kam mám skočit. Takže jako docela dobrý, ale tyč? Já chci tu tyč tady. Nemůžu, nemůžu, tak děkuju. A teď už ji budu potřebovat asi. Jo, ano. Tak pro penízek. To je tak šílený ovládání, jak je to asi z konzolí ta hra. Tak se mi právě zdá, že to má strašně konzolový ovládání, takže když tak do příště připojím gamepad a budu hrát na gamepadu. Protože to je na gamepad jako výborná arkádovka. Tak, tady je římsa. O, aspoň, že se zachytil, borec, tak. Opět další tyč, tak. Další. Tady mě strašně štvou ty kamery, jak se mění, ne? Někdy je to kinematický, někdy zase z boku, někdy zase ze předu. A nevíte právě, jak máte klikat ty šipky a kudy vám ten želvák jakoby půjde. Tak, další římsa. Tady se můžu pustit dolů, že jo? Zkusme to. Pust se. Jo, dobrý, když zase úplně se změnila kamera a teď nevím, jestli mám jít dolů nebo dozadu. Tak zkusíme jít dolů. Jo, dobrý, funguje to. Teď já jsem rychlejší než ta kamera, tyjo, to se tak blbě ovládá.
Tak, už je dole. Super. Hele, už mám dalšího, mám lítacího Michelangela, neboli Mikeyho. A tady ho budu asi za chvilku potřebovat. Když jsem klikal mezerník, tak co se děje? Tak ještě jednou teda. Nahráváme 4 minuty, to je výborný čas podle mě. Tak, co si dělá srandu, ne? Skákej. Jo, dobrý. Já teďka musím tamhle. A zase, teďka bych právě potřeboval gimbet, jakoby páčku. Abych si přesně nasměroval, že má běžet takhle rovně, protože teďka on mi běžel jakoby trošku ze šikma a skočil by potom vedle, kdybych dal jenom šipku doleva. Musel jsem to zkombinovat s šipkou dolů. Co je tamhle to průhledný? Mě by vždycky zajímalo, to se právě nedá nic sebrat. Vidíte, že tím prostě jenom projíždím a nic to nedělá. A jinak teda altem se měnili hráči. Jo, altem. Dobrý. Wow, wow, wow. To se malem celý propadlo. Zase nahoru, takhle. To fakt nikde v žádném tutorialu nebylo, takhle skákají nahoru. Wow, no ale kam mám jít? Smát se můžete, ale když... Já se bych mít tam, a jo, tam dolů můžu, dobrý. Tyjo. Tady to vypadá na takový fight souboj. Ale nakonec ne, nakonec je to opět další skákačka, ale už bych se rád teda zabojoval. Tak, super. Tady bude kouzačka. Ani ne, kouzačka, takový velký skok dolů. Co pak máme tady? Ne, nemůžu nahoru. Ty blaho. The smooth metal roof in conjunction with the likely wind factor suggests that remind me to teach you what a rhetorical skočit na vlak nebo co? Tak jo. On se rozjede, ne? No dobrý, aspoň že se ten vlak nerozjel, to jo. Ale tohle to mi připomíná hru Max Payne, kde se právě taky skákalo na vlak. To byla vlastně jedna první hra, kde byl použit bullet time. A gorila. Takže to bude asi první fight. Ne, gorila utekla. Udělala mi krásnou cestu. Takže budeme následovat gorilu. Tak, super, pokračuje. A konečně je první fight souboj. Já nejradši fight souboje. Tyž. Tyjo, ti se vůbec nebrání, to je super, tyjo. Haha, to byl krásný kill. Super. Možná právě teď, jak mám ten nový mikrofon, tak možná slyšíte trochu klávesnici, protože mám, jak jste viděli z unboxingu mé klávesnice, tak ta je docela hlučná. Takže možná trochu z tohohle mikrofonu slyšíte, protože tenhle ten mikrofon to snímá přece jenom trochu víc, protože ho mám taky na větší vzdálenost. Behringer jsem měl přímo u pusy, aby něco snímal, tohoto snímá už přece jenom z větší dálky, což je dobrý. Právě právě trochu štve, jak je to citlivý, že to někdy snímá i to, co nemá, třeba klávesnici nebo myš. A tak dále. Tak, to bychom taky vyzabíjeli. Myslím, ještě jsou tady dva. Aha, ano. Vydáme kopanec, aby jsme je odtáhli od sebe dál. Teď už můžeme v klidu dorazit. Tak. To krásná kvalita, ty. Jak je to krásně přiblížený, ne, ta kamera. To se mi strašně líbí právě z těch konzolových her. A u mě trefila, zrušil mi celý bonus. Hele, my máme toho fialovýho. Ten má tu tyč, ne? Jestli, že má tyč. Rafael, nebo jak se jmenuje, teď nevím. A s tím se mi právě bojuje asi nejlíp, jak má tu tyč. Ten dává největší prdy, prostě. Ještě, a tamhle penízek nahoře, abych se rád. Auha, zase mi zrušili bonus, to jsou fakt nějaký už silnější tihleti. Ale zase málo vydrží a rychle je člověk zabije. Ne, tam ještě nemůže, ještě je to zablokovaný. Rád už dorazil. Bum, je doražený. To bylo všechno, nebo ještě někdo? Ne, stále ještě ne. Ale zase, něco plus alt. Jako znamená, že skočím a alt. To bylo ono jako? To bylo všechno? Area cleared? To jenom good, jo. No, to nevadí. Co pak máme tady zase další elektrizující dráty a boheň, což je teda pěkně blbá kombinace. To nevypadá vůbec dobře. A tak důležité je, že pokračujeme. Tak, tady nahoru.
opět po balkónech, to vypadá jak správné italské balkóny. Jinak zítra bude krásný first cutting, už se na to docela těším, půjdu ke kámošovi, protože se mu povedlo sehnat takový ještě jeden, který nemám. Vypadá to sice na klasický tutti frutti energiťák, ale rozhodně podle mě bude něčím zvláštní, když tak tu chuť popíšeme oba dva, pokusíme se teda. Takže teďka tady hrajeme TMNT a zkusíme teda ještě pokračovat. Nevím, jak dlouho nahráváme, protože to mám na druhém monitoru, kde to sleduju, ale bohužel mám tam tak vysoké rozlišení, že nevidím ten text, tak je malinký, ale tak to nevadí. Aspoň si více užijeme hru. Tamhle je ta Godzilla. Já teď se radši vezmu Mikeyho, protože ten umí přece jenom lítat. Tyka, jak se s ním lítalo? To se jako dvakrát skočí a něco se použilo. Cčko? Jo, dobrý, už vím, jak čím se lítá, dobrý. Vždycky to zapomenu do dalšího partu, protože to má takovýhle prodlevy asi 3 týdny. Do dalšího partu, takže se omlouvám, že někdy zapomenu ovládání. Tak gorila mi zase uteče. To je prostě naskriptovaný, abych tu gorilu nemohl sejmout. Kdybych ji mohl sejmout, tak ji stejně nesejmu, protože je to naskriptované, že prostě uteče. Že bych ji možná ani žádný životy neodebíral. A tak aspoň mi dělá cestu dopředu, což je dobrý. To jsem strašně rád. Hele, už byl za chvilku bonus, doufám, že mě teďka netrefí, jo. Abych mohl mít bonus. A mám bonus. Pěkný. Peckým bym měl. Ještě mám, ještě mi to drží. To malem byl triple kill. Ještě někdo tady. Wow. Ale rychle to ubejvá, ještě, ať to vydrží. Chci dělat aspoň double killy. Boom, jo, je, yeah, to tam. Ty, tak to je pěkný, ten bullet time už je hodně dlouhej, ty jo. Tu bude určitě souboj na plný počet. A už jsme ho zrušili, protože mě trefil. Nevadí, tak ho rychle dorazíme, tak. Bude naplno, ne? Jo, excellent, a ještě to není naplno, nic jsem měl bullet time skoro celý útok, ty jo. Nějaká Mikeyho otázka, no to nevadí, to nás tolik nezajímá. Teďka je důležité, aby jsme pokračovali, takže si opět beru fialovýho Rafaela, nebo jak se jmenuje, já ty jména vždycky zapomenu ty do dalších partů. Když jsou jenom 4, tak prostě zrovna tyhle ty mi nejdou do hlavy. Tak, super. Prostě tohle se nedá sebrat, no. Vůbec nevím, jak to sebrat. No tak, to nevadí. Jsme zase padnuli a jsme tady jo, teprve. No, to nevadí. Je. Takže teďka jsem musel dávat větší bacha a méně kecat, abych to konečně skočil. Protože opravdu tyhle ty party bych nechtěl mít příliš dlouhý. Aby jsme opravdu nestráceli čas a rychle tu hru dohráli. To zase. Tak, super, ještě tam byla ta tyč, to jinak bych to asi neskočil. Klasicky a zase bych spadnul dolů. Teď už můžu dolů, že jo? No hurá, teď už jo. A zase se mi změnila kamera. Takže nevím, kudy mám jít. Ale tady je peníze. Tak, a teď jdeme dovnitř do budovy. To jak se ty kamery mění, já to tak nemám rád prostě. Opravdu nevím, kudy mám potom jít, ty jo. Zase se změnila kamera, úplně se potáčí, ty. A tady vypadá, že elektrující voda, já jsem si to myslel. Ty vado. Opa, to se potápí, tyjo. Tady to ty dřevěný desky, nebo co to je. Vypadá jak desky z kartonu. A klasický kartonový. Mikeyho, ten umí krásně lítat. Lítej, tak, dobrý, huj. Aua. Aspoň, že ty desky se nepotápí úplně, vždycky se zvednou. To je krásně naskriptovaný, aspoň nemůžu tady jakoby umřít. Nemůžu se úplně potopit. Tyjo, tady ty dráty nebo kabely spíš, tak jsou ještě ve vzduchu, ne? Ty mě asi taky budou potom ubírat životy, kdybych se náhodou jich trefil. A tady už není elektrizující voda, což je super. Tak, pokračujem dál. Ty bláho. Pěkný sešus dolů, mě to úplně táhne, ne? Nic nedržím, žádnou šipku a táhne mě to dolů. Tak, tady je tyč, schovaná nahoře, což je super. Dobrý, hop. Tyjo, to bylo jen tak. Nebude to chtít radši Mikeyho, ten umí krásně lítat. To aspoň, že mají ty dvojskoky, ty želváci někteří. Vlastně všichni, já nevím teďka, jestli mají všichni. Všichni ty dvojskoky. A tak asi jo. Tady se mi to radši bude hodit.
to lítání, to, protože tam bych asi opravdu spadnul dolů. Tak, what? What, já nechci dolů. Tak to radši vyskáču, tyjo, protože tam dolů by mě to asi zabilo. Tak, tyč. Jinak jsem na YouTube ještě v podstatě neviděl žádný let's play z téhletý hry, jako českej. Tak myslím, že jsem teda první, kdo má let's play z této hry, což jsem teda strašně moc rád, že jsem konečně našel nějakou hru, která ještě nebyla v repertoáru českých let's playerů, takže to je fakt jako super. A doufám, že to sklidí aspoň nějaký ten úspěch. Teda doufám, že teda je teďka dobrá kvalita z toho mikrofonu, pokud ne, tak mi napište do komentářů. Jinak co jsem jako od kámošů třeba slyšel, takže mám dobrou kvalitu, ale tak víte co, přece jenom jsou to jako kámoši a já nechci jako zbytečně jako tárat za něco, takárat za něco, že mi jako říká, že to je dobrý, ale tak jestli jo, tak je to jako dobrý. Jestli je to fakt dobrý zvuk, teďka nevím kudy, a asi rovně, musím rychle proskákat. Tak teďka pozdě, že jo, aha, ano. A zase na druhou stranu. Totally awesome, zase Mikeyho obvyklá hláška, kterou tady slýcháme docela často. A důležité je, že pokračujeme. Tak, teďka asi tady tudy, že ano. Pozdě nahoru, tak, super. A ještě kousek, když tak použiju lítání, tak, super. Jsem Mikeyho docela i potřeboval, jak vidím. Teďka tady nahoru asi, no, tudy asi ne. Potřebuji se asi dostat, no, budu se zase nějak pozdě, nebo já nevím, to. A už, dobrý, super. Jsem právě myslel, že to neskočím, takže opět později. Jako opravdu, teďka se v té hře docela ztrácím, jako je to hodně lineární, ano, ale ty lokace jsou docela pěkně zamotaný. A jestli to má být jako hra pro děti, tak nevím, jako jak by to tady dávali. A slyšíte opět gorilu, někde tady byla. Tak ji zkusíme najít. Doufám, že s ní nebudu bojovat, jo, protože to by byl asi hodně těžký souboj. A zase se mi změnila kamera. To jo, taková louže bahnitá, radši jdeme pryč. Tady jsme na nějakým stanovišti, nebo staveništi teda. Tady je mi Mikey asi k ničemu. Potřebuji někoho silnějšího. Tady s tou tyče je nejlepší asi podle mě na ty souboje. Vždycky má krásný ten bojový útok, jak se vždycky úplně roztočí, ne? A zabije všechny okolo. Dobrý, super, ještě někdo? A tady jsou. Bum, bum. Kombo, tak super, a nikoho netrefil. A tamhle je někdo s lukem a šípama. Padni. Mě by zajímalo, co je s tím altem jako za útok. Jakože se mám proti někomu rozběhnout a dát alt a udělat další útok? To jsem se fakt ještě, auha, nenaučil to. Mě zajímalo, o jaký útok se jako jedná. Fakt vůbec nevím. Dobrý, super. Leonardo má taky pěkný útoky, to. Tak, změníme. Už odhodíme si je. A zase jako želváka plus alt, ale co to má jako znamená? Altem měním hráče. No, to nevadí. Teď je důležitý tady ten fight souboj. Já jenom doufám, že to nahrává. Protože jestli ne, tak tady nahrávám do blba. A doufám, že je dobrý FPS. Ale bonus útok, ale zrovna když to, když už tady asi poslední. Doufám, že tam je area clear, to je to dole, ne? Hmm. To nevadí, tak škoda útoku, ale nevadí. Zase jenom excellent, a není to naplno, tyjo. Asi protože mě trefili, no. Nesmí mě ani jednou trefit, abych měl. To si děláš srandu, tady fakt bude souboj s tou gorilou, ještě ne. Bé, tak jo, teda. Gorilo, gorilo, jauá, bolelo. Teď mě svala na zem, ne, mám půlku životu dole. Ne, po mně, to nemám šanci, musím změnit rychle toho. Želváka, změnil jsem ho, fuj, jen tak tak, jinak už bych byl asi tu, ej. Au, ta pěkně fackuje. Jauá, já nevím, jaký mám zabít, tyjo. To fakt nevím, jaký mám zabít, tyjo. Má strašně moc životů.
Zkusme Leonarda, ten má přece jen trochu silnější útoky. Dobrý, teď mi to krásně vyšlo, jsem si ji vyhnul. Dobrý, zase jsem si ji vyhnul, jo, mám teďka velký štěstí. Tak to bylo smrtelný pro tu gorilu. Dobrý, dobrý, to je souboj. Tyjo, ta se pěkně rozčiluje. No co, to není gorila, to je něco hodně zmutovaného. Ale rozhodně to nevypadá moc dobře. Měli bychom to nějak zredukovat. Tohle už mám jenom Mikeyho, kdo má plný počet životů. No tak to už ani Mikeyho nemám. Nic mi říká, že Mikeyho nemám na tohle to radši ani používat. Auva. Tak musíme ho zachránit. Rafaela. Dobrý, prý je OK. Ale už je tu hej prostě, musíme počkat, než se mu dobijou všechny životy. Změňte ho. Tyjo, další je tu hej. Ta písnička ne do toho. Dobrý, díky. Další je tu hej. My to snad nedáme, další je tu hej. Už máme jenom Mikey, jo. Jsem ve hře. Ty vole, Mike. Mikey, zdrhej, jsem dobil všechny životy, dobrý, máme dalšího. Au, co je? Tak to je masakr. No tak musíme chvilku počkat. Dobrý, máme tři, tak to je dobrý. Jauva. Tohle se s tou gorilou. Jak moc toho vydrží, ne? Au. Ty vado, tak teďka mi dala pěknou šlupku. My to snad nedáme. Au. Já nemám žádný útoky, co bych tady na ní prostě použil. Ty blau. Chudáku, ne, ty vole. Hej, tak jak to mám teda udělat? Snad není možný. Vlastně tu je. Je to dobrý čas. To v pravý čas. Dobrý. Tak co, Leonardo dorazí? Já to tam. Padá na zem. Tak co, to je jako všechno? Máme další kolo hotový? Se všichni radujou? A tohle je náš konec. Jo, mission complete. Takže toto byla podle mě další část Let's Play, protože jsme to hráli 20 minut. Plus ještě ten začátek, takže nějakých 21 plus znělky. Začátek a konec, takže to bude tak 22 minut. A máme nakonec jenom Bčko, ale máme všechny penízky, za co jsem rád. A tohle to je na Cčko. Já právě nevím, co to je ten poslední útok, to je jako spolupráce s ostatníma želvákama. To se už tak podívám ještě na tutoriály nebo na YouTube, co to přesně je. Ale jinak teda máme další část za námi. Autosaving data, nevypínejte počítač. No tak to nebudu, když nahrávám, to je samozřejmě. A jenom doufám teda, že ten zvuk je OK. Že se to nějak neceká nebo tak. Máme teda tady další video. Ty Ubisoft teda zvládá úplně na jedničku, tím jsem fakt jako pochválit, Ubisoft, fakt jako respekt. Ty by mohli klidně točit filmy Ubisoft, nějaký 3Dčkový, protože ta animace je prostě na úrovni filmu. Proč se furt skvávají za policajtama jako policajti jsou jejich nepřátelé, nebo jen když chrání město? Nebo jen nesmí vidět, já nevím. Je to byla nějaká modrá dodávka, kterou hledají, pohřešujou, nebo já nevím, co dělají. Já se změním, kdykoliv. Zase policajti. Ale jako, co se tam přesně děje, vůbec netuším, jako v tom příběhu, jo. Se v tom docela jako ztrácím. Všiml si nějaké černé dodávky. Takže, teďka máme teda Rafaela, podle všeho. A v tom jeho obleku. A má nějaký speciální útok, nemá, má stejný útok, akorát že má prostě na sobě ten obleček. Takže to by byla teda další část Let's Playe na hru TMNT a já se teda s váma budu těšit u další.
A jinak teda zítra bude first cutting, doufám, že ho stihnu i zítra vydat. Možná ještě k večeru natočím další part Minecraftu Union Cat kočky. Jak vidím zatím reakce, tak ty baráky jsou dobrý, akorát, že bych tam měl prej přidat podle jednoho komentáře torčky kolem baráku, aby to prostě bylo osvícený, aby tam nechodili monstra, takže to osvítím. A podle mě to teda bude všechno, takže se teda uvidíme u dalších videí, takže zatím ahoj.